A fine velvety fuzz, a heavenly scent, and sweet, juicy flesh. In southern Moravia, near the border with Austria, summer is all about apricots. The trees thrive in the gentle climate that's typical of this region. For friends Martin Beranek and Jitka Elčíková, the apricot is an inspiration for new recipe ideas. A samozřejmě, bavíme-li se o meruňkách, tak meruňka jako taková nejenom, že je symbolem tady tohoto regionu. Je to ovoce, které se nedá nahradit ničím jiným. Martin is a confectioner. His hallmark is cakes and desserts. He also enjoys experimenting with savory foods, such as an apricot chutney. Miluju pečení, miluju vaření, prostě je to moja vášeň a miluju pohledy těch lidí, když jim něco nabídnu a jak jim chutná, jak se jim rozjasní tváře. It's not been a good year for Moravia's apricot harvest. Hail, heat and drought have all taken their toll on the trees and fruits. Still, anything is better than apricots from the supermarket or worse from abroad. Which is why Jitka's family are out collecting the last of the fruits from a friend's apricot orchard. Strenuous work when it's almost 40 degrees in the shade. Meruňky vlastně můžete najít jenom tady na Jižní Moravě a jsou extrémně aromatické, mají nenahraditelnou chuť a samozřejmě všichni my, co tady žijeme, jsme na ně náležitě hrdí. Tak co, kolik jste toho nazbírali? Dobrý, dobrý. At the post-harvest picnic, the family tries some spreads made with the first apricots of the season. From Jitka's mother, a classic jam. Jo, můžem. Ještě má to chutěma. To je letošní? No, úplně nové. To je dobrý. And a chutney made by friend Martin. Dobře. Dobré to Martin udělal. Babi, tvůj marmeláda je asi lepší. Moravian sweet dumplings often have an apricot filling. Many cooks swear by dough made either with potatoes or quark. Today, Martin is trying out a yeast dough. Já mám rád starý moravský recepty, jako třeba meruňkový knedlíky, ale stejně tak rád experimentuju a dělám nový recepty a zkouším novinky a i z meruněk z celého jídla. Takhle mám zamotaný meruňkový knedlíky. Ovšem, aby byly stejně veliký, je lepší si těsto rozvážit na stejnou váhu. Pak se lépe uvaří a jeden je jak druhý a vaří se stejnou dobu. Tady ten bude třeba 15 minut a tento bude 17 minut. Yeast dumplings taste best when they're fresh from the pot. So Martin's partner Ilji has been sure to set the table in good time. Tak, už to nesu. Já vám dám konečně. Tak. A classic lunchtime treat. It's served with cinnamon, sugar, quark and melted butter. Martin's version includes chopped pistachios. Co to je tady to? To jsou liofilizované maliny, sušené maliny a já jsem si jich dal na ten knedlík a je to výborné. Myslíš, že mě to bude chutnat? No určitě.
Není to špatný, ale já mám nejradši tu klasiku. Bylo to výborný, bylo to úžasný a na rok mám pokoj. Moravia is rich with old towns, castles, and traditions. One of these, as in neighboring Bohemia, is the art of brewing. In her small specialty brewery, Jitka practices an original brewing technique. All of her beers are made without added yeast. Instead, it's airborne yeast spores that start the fermentation. Tahle piva jsou velmi zvláštní ve srovnání s tím klasickým pivem. Potřebují zrát v dřevěném sudu, protože spousta aktivní mikroflóry žijící uvnitř potřebuje dýchat. Zrovna vzorek, který mám ve sklenici, zrál 3 roky a propisuje se do něho právě ta dřevitost pocházející z toho dřevěného sudu. Brewing beer this way, the so-called lambic style, requires both experience and patience. Without the addition of yeast, it can take months for spontaneous fermentation to begin. At this early stage of brewing, the liquid bears little resemblance to beer. Je pouze sladká a neobsahuje žádný alkohol, protože alkohol na scénu nastupuje později, v okamžiku, kdy začne kvašení. Takže tenhle experiment byl právě o tom, abychom zkusili, jestli můžeme využít i tady tenhle nápoj ještě dřív, než začne kvasit a než získá ten alkohol. Jitka's daughter Sarka is a virtuoso on the cimbulum. Next year, she hopes to take part in an international competition in Korea. Pauza. Dáme si něco dobrého. Honzíku, prosím tě, donese škleničky. Díky. Nová limonáda. Moc zjistit. Ze sladiny. Je to sladké? Ano, Honzíku, sladké. Karamel, čokoládovo... Kávové. Tak, už vím. Jo, tak to jo, to bych Kávové. Kdybychom tam do toho dali třeba bublinkovou vodu nebo citron. Kolu. Citron. No. Ne? Ne? Tak. The Franks, Bohemians, Habsburgs, even Luxembourgers and Poles. Throughout its history, Little Moravia has felt the influence of many great powers. Even the Ottoman Empire left its mark in the architecture and on the menu. It was from there that the first apricots reached southern Moravia in the 17th century. Voňavý? Ano, ano. Kolik jsi sjedla? Ježiško, to žádnou. No jak to? Martin is baking a cheesecake with apricots. Some years ago, he left his Moravian homeland to learn the craft of confectionery. V Praze bylo krásně. Já jsem se naučil krásný dorty, jo, prostě to bylo super. Ale to město, šaliny, metro, ten stres, doprava a to nebylo nic pro mě úplně. Tady doma mamka, babička, prostě pracuju s nima na vesnici. This cheesecake will feature a mix of both fresh and pickled apricots. With flour, milk, sugar, oil and baking powder, the base dough is simple enough, but it also calls for a certain finesse. Dávám do tohoto těsta méně tekutiny, díky tomu se cukr nerozpustí
a zůstane krásně křupavý na zkus. Jako perfektní. Teď jsem tam nasypala škrob, abych ty meruňky obalila, ty čerstvé, aby nevytykávala šťáva. Dám krém, ale musím ho nalít opatrně, aby se nepromíchali těsto s krémem dohromady. Trochu. Pěkně rozprostřeme krém a přidám meruňky. A znova krém. Tak a opatrně, aby se ty meruňky nerozutekly po celým tím dortu. To není nikdy dost? Miluju sezónnost. Teď jsou meruňky a meruňky jsou úžasný ovoce, prostě, který je plné chuti, ale zraje v jistým období jenom. A tak ho strašně málo a tak ho strašně rád používám. In the afternoon, Jitka pays Martin a visit. An opportunity for shop talk on all things gardening. Přivoď si. Prosím. Tak a toho měsíčku, toho jsem měl daleko víc loni. A zpracováváš to? Udělali jsme mast. Mast? Mast a do čaje. Aha. Tak, vezmeme si cuketu na... Trhneme zítra na koláč. Takže pěkně na plátky? Na kostičky. Hodem, jdeme. In the orchard, Jitka's colleague David is waiting for her. Tak, pivo máme. They've planned an experiment using the very ripe fruits. Ukáž, ochutnáme? Jitka's specialty beer lends itself well to making fruit beers. To je dobrý. Ta hodně šťavnatá. Ta by šla. Je krásně voní. To bude dobré v pivu. Lambic je pivo, které mám nejraději. Jo, ono má opravdu specifickou chuť a samozřejmě v té kombinaci s tím ovocem to tomu dodává rozměr, který žádné jiné pivo neumožňuje. Tak ukáž, dáme tam pivo. Super. 2 Saturdays a month, the street outside Martin's takes on the feel of a campsite. Because this is when Martin and Jirši open up their pop-up cafe. Radši si to chutno, jo, a ty dva přijdou do vitry. Jiří, máme všechno nachystané, máme tu úplně všechno, zákusky, makronky, dezerty, slané koláč, lžičky. Ještě to kouzlo klasiky. Ježišmarja, prosím tě, dones ho. Tady ten stánek nebyl, protože jsme původně chtěli si otevřít kavárnu, ale korona nás všechny postihla, tak jsme otevřeli tady ten stánek a chytlo se to úplně krásně. Ale jak se řekne, zbrábořeme a bude všechno fungovat, tak otevřeme kavárnu a budou moc lidí sedět klasicky u našich dezertů a krásně baštit v klidu, v pohodě. Tak, přátelé, dobré ráno, pojďte dál, otevíráme. Jak to je v té písničce Stál krámek v naší ulici? Martin shares the cafe's opening dates online. His friends receive personal invitations. Above all, when there are new cakes to present. Tak, tady budete mít něco malého na ochutnání. Tak, toto je dezert Bába, crema fior di latte mascarpone. Je sezóna meruněk
Takže kouzlo klasiky, Jasně. Meruňkovi, takže přeji dobrou chuť a puste se do toho. Trochu zázvoru. Stará receptura a recept má od své prababičky. Tak proto jsem to nazval kouzlo klasiky, protože je to starý český zákusek. A jak vám chutnalo? Bylo to super. Martine, bylo to všechno úplně excelentní, úžasný, super. Nejchutnější meruňka je ta, která spadne na zem. Slaďoučka. Konečně máme dost meruněk na přípravu čatny a já ti ukážu speciální recept. For this creative occasion, Martin has teamed up with Jitka's mother, another Jitka. A chutney is a condiment that combines sweet and sour flavors with spices, including garlic, cardamom or star aniseed. A pěkně ho rozehřejeme ten olej. A nebudeme se bát, jo? Je to olivový olej, takže to se prostě bát nebudeme. Tak. No a to ten recept od někoho vyzískal, nebo to je tvůj takový, že jsi ho... Ne, to je předělaný recept z knížky. Jo. A já jsem si ho doplnil vlastně o to koření a o ty višně. Jo. A dáme to pěkně na ten olej. A pomaličku, jo, začneme míchat. Pomaličku ho orestujeme. Cítíš to? Jo. Jak už to úplně krásně voní. Tak, a je to chili a pěkně to orestujeme. A přidáme pepř. Ne úplně třeba všechen, uvidíme a mohu připravit na to restování. To je aromatická, že? A už to zase praská a teď to začne krásně vonět. A aby se mi to dobře rozmíchalo, tak si ho takhle rovnou a už to začne pouštět šťávu. A už to začne vonět. Candied orange peel lends an extra special touch. Jo, kdybychom to dodali do více tekutiny, tak ten cukr se rozpustí a zase by to byla taková ta polívka. Jo? A to. Takže dáme a vlastně v tom případě jsou i ty kandované višně, protože ty jsou taky v cukru a ty tam teď přidáme. Jo. Šup, tam. Jo. Ale zároveň ocet je konzervant. Ten červený pepř. Když se rozkousne, úžasný. Nemožný, ale super. Když jsi to teďkom naučila, budeš to dělat? Budeš to vařit? No přiznám se, byl to pro mě nevšední zážitek, inspirativní. Já jsem konzervativní kuchařka, ale manžel tyto věci miluje, tak určitě. Super. Proč jsem se vrátil z Prahy na Moravu? Především kvůli polnostem, vinohradům a na Moravě, na vesnici je takové klídek. Martin also supplies his cakes to a cafe run by a friend of his. Taky tady mám svůj vlastní podnik, maličký podnik a můžu si dělat, co chci a kreativní a nikdo mě nemusí nějak sekírovat a tak. Dobré ráno! Dobré ráno! Wow! Mám tady novinku, kouzlo klasiky. No tak to už se těším, ochutnáme? Ne, tentokrát mám na ochutnání úplně něco jiného. Hned jdu proto. Tak to už se těším. To je krása. Martin samples the fresh chutney with some home-smoked duck breast
Vypadá nádherně. Tak. Ti dám čatny, meruňkový čatny s višněma. A to jsme připravovali z kardamonu, meruněk, zázvoru. To vypadá skvěle. Děkuju. Ty jsi úžasný. Ochutnej, přivoň. Wow. To je úplně úžasně to voní, že? A. Víš pak. Výborné. Ty to prostě umíš, Marti. Můžeme to opakovat ještě 6krát a bude to úplně, úplně úžasné. Si pěkně, pažitku mě. A takovou pěknou vyber, jo? Na ty stejky. Jo, může. No, ne, pěkně dole to ustříhej, tak. A Honzi, ještě potřebujeme na to pesto ty lístky bazálky. Pěkně povybírej takové pěkné, jo? Dobrý. To je nějaká děrva, to je jedno. To nevadí, to přebereme potom. To je pěkná. The two Jitkas have invited Martin and Jirši to lunch. The main attraction, a pork roast. Hearty, filling dishes are the hallmark of traditional Moravian cuisine. Už jdeme, neseme bylinky, snad jich máme dost. Ukaž. No. Dívej, cibulku. Dobrý. To keep the roast easier on the stomach, Jitka opts for a lighter sauce. Tak na dnešní oběd jsme si připravili maso nakládané ve speciální marinádě. Ta marináda se skládá z našich domácích bylinek, které jsme obohatili o meruňkové pivo, které se k tomu náramně hodí. Tak uděláme si oheň? Jo, už je na větší čas. Zapálíš to, prosím tě. In Moravia, roast pork is a winter dish, as pigs were traditionally slaughtered during the colder months. For a light summer version, instead of the usual dumplings, there's baked potatoes. Tohle maso pochází z našeho vlastního prasátka, protože samozřejmě v průběhu vaření piva produkujeme velké množství mláta, což se dá považovat za odpad, ale je to něco, co ty prasata mají strašně rádi. Takže využíváme toho, že náš známý chová prasátka, my si vždycky jednou za čas jedno od něj vezmeme. Tak jo. Using especially fresh pork neck and cutting into 150 to 200 gram joints helps the meat stay particularly juicy when roasted on a hot stone. The marinade is added to the roasted joints only at the very end. Ahoj. Ahoj. Jak se máme? Ahoj. Dobrý, akorát jdete včas. Ahoj. Jaká byla cesta? Super. No. Koukám. Připravenému. Vy jste přišli akorát. Takže paráda. Tak pojďte ke stolu. Super. S bylinkama. Myslím, že to bude ta limonáda nějak. Ne, limonáda, Tady jsme právě dělali včera pokus z čerstvých meruněk a z toho piva typu Lambic, kterému se věnuju. No a tady je ve sklenici to, co už jsme samozřejmě udělali minulý rok. Takže nás napadlo, ještě když už jsme se kolem té varny motali, že uděláme limonádu. Tak to je to, co mají tady děcka ve sklenici. A to je teda z tmavého piva, jo? Proto to má i tmavší barvu. Což jako s trochou citronu a je to teda doplněné perlivou vodou, tak je to takové osvěžující, protože ta sladina je hodně sladká, tak je to jako naředěné, je to dobrý. Tak na to, že jste ve štěstí dorazili v tom vedru. Jste dál.